popelnice vzniklo od toho, že se zejména na vesnicích a ve městech, ale i ve městech, dával do nich popel, popel z kamen. A ta doba, kdy se do popelnic nedávají jenom odpadky, vrací, protože ve městech i na vesnicích se velmi často topí dřevem. A odpad, tedy popel, by měl patřit do popelnic, ale není to vůbec jednoduché. Tuto zimní sezónu bylo z našeho pohledu enormní výskyt příčin vzniku požáru od toho, že lidé vysypali žhavý popel do plastové popelnice, tím způsobem, že zapálili vlastně po určité době tu plastovou popelnici, která rozšiřovala požár do svého okolí. Byli jsme voláni, že to vypadá na úmysl, že to vypadá na technickou závodu toho prostoru, kde se nacházela ta popelnice, kde bývá nejčastěji v nějakých průjezdech, pod střechou, těsně vedle domu, aby na ní nepršelo. Tak se nakonec zjistilo díky šetření na místě požáru, že všechny ostatní technické iniciátory byly vyloučeny a všechno vlastně ukazovalo, že vlastně začal hořet prvotně ta popelnice a zbytek ostatně všechno okolo. Dobrá, mám popel z kamen, musím je vybírat, dám je do kovového kýble. Nechám to tam pár hodin, potom to nasypu do popelnice. Je to v pořádku? Pár hodin znamená třeba 3 dny, bych tak odpovídal. To by bylo v pořádku. Protože nejčastěji, co se nám stává, to, že popelnice začala hořet od popele, kdy se tam nasypal třeba až po 2 dnech. Vezmeme ten žhavý popel, nasypeme ho do popelnice, i když si nemyslíme, že je žhavý, a on je tam vlastně v uzavřeném prostoru. Hraje to nějakou roli? Velice velkou roli, protože i popel je samostatně izolant, který vytváří v té popelnici nebo i v tom železném kýbli vlastně kolem toho žhavého místa teplnou izolaci, která se nerozšiřuje do okolí a kumuluje se tam. Díky tomu, té kumulaci toho tepla v tom místě, kde z nich zůstává ten žhavý popel, se pomalu rozkládají i zbytky toho popele, které jsou neschořaté, a vlastně rozšiřuje se to v tom popeli i do svého okolí. Vysype se to do popelnice, okysličí se to, není to stále vidět, že to hoří, ale v té popelnici to pokračuje dál a zrychluje se vlastně ten projev toho hoření. Začne se zvyšovat teplota, začne se rozšiřovat do okolí, začne, dejme tomu, může začít hořet i část té popelnice ve vnitřní části, jakoby ten plast. A když se ta popelnice prohoří, dejme tomu ven, přijde tomu více vzdušného kyslíku, tak to začne velice prudce zvyšovat svůj výkon a zvyšovat ten požár a velice prudce se to rozšiřuje do svého okolí. Sice nemáme topnou sezónu, ale zase na druhou stranu jsme na zahradách, grillujeme a ten popel, to možná ne úplně vyhořelé z těch grillů, to je naprosto to samé, je to tak? Je to úplně to samé. Ten popel, který je v tom grilu, zase se, když to člověk čistí, tak se to vysype, dejme tomu, do nějakého plechového kýble a zase to jde zpátky do té popelnice. Co tedy s tím popelem ideálně? Tak ideálně bych s tím popelem nic nedělal a nechal ten gril pořádně vyhasnout a i vyhořet. Určitě bych ho nehasil a takhle žhavý rozhavené uhlí nebo rozhavené brikety bych určitě nesypal nikam, neuklízel bych to hnedka po grilování. Rozhodně si dát pozor na vítr, aby nedošlo k nějakému rozfoukání, nenechávat to asi úplně dlouho bez dozoru, přece jenom moderní grily už se dají i zaklapnout, takže to by určitě mohlo také fungovat. A potom do nějakého toho kýble a opravdu nechat dlouho ještě v plechu, než teprve budeme vysypávat do popelnice. Přesně tak. Možná nejdůležitější zásadu opět na závěr. Pokud popel do popelnice, tak opravdu minimálně 3 dny, ale nic neuděláte špatně, pokud v té kovové nádobě před vsypáním do plastové popelnice popel zůstane podstatně déle. Chtěl bych vás přivítat na prvním kole 9. ročníku Polabské ligy v Lžovicí. Počasí nám bude přát, svatý Florian už od rána nás tady hlídá, takže nás svítí. A končím ji hasičským pokřikem hasičskému sportu. Zdar! Zdar! Nazdar! Tak děkuji všem a děkuji. Dobro. Dobro. Haňany, tam mají jednička. Tady jsou jednička. Haňany, na základu číslo 1.
Ale tam ještě povaluje. Zahájení je za námi, tak ještě vylosovat pořadí a už se na svoje útoky začíná připravovat ta nejmladší hasičská generace. Po nich přijdou na řadu družstva žen a nakonec muži. A to obrácení první věc. Zatímco se díváte na závodní klání, pozvali jsme si k mikrofonu starostu pořádajícího sboru pana Michala Douchu. Jsou to první závody 8. kola hasičské polabské ligy. Velžovici zahájíme jako každý rok. Tady tu soutěž, tady ta soutěž se skládá ze 6 kol, tradičně zahájení je tady jako první kolo Velžovicí. Začínali jsme vlastně už před 9 lety. Tady tu ligu jsme zakládali z 5 družstev. Byly to družstva vlastně tady z místního okolí. Ovčáry, Bejchory, Němčice, Lžovice, Třidvory. Po těch letech už lidi nějak už stárnou nebo už mají jiné starosti, tak aktivní členové už jsme vlastně jenom tady my lžovičáci, občas nás kamarádi ještě přijdou podpořit. Ale už jsou tady další členové, už se rozrůstáme až na Prahu, takže v dnešní době už je nás 11 sborů. My tady ve Lžovicích jsme veliký kolektiv, všem bych chtěl poděkovat. Naše ženy vlastně, to jsou vlastně veteránky, protože už vítězili kdysi vlastně sportu jako dorostenky, tak teď po kolika letech, když vychovali děti, se vlastně sportu vrátili, takže ženy pořád bojují o ty první místa, přetahují se o to první, druhý, tam a zpátky. A naše chlapy, jako začátek byl jako těžký před těma 9 lety, ale teď v dnešní době posledních 5 let bojujeme o to první místo, ale bohužel jsme vždycky druhý, ale vůbec nás to nemrzí, protože náš výsledek vždycky nás potěší a vždycky dovedeme poslavit vítězství i prohru. Takže vlastně celý rok soutěžíme šestikolově a na posledních závodech je celkový vyhlášení polabské ligy a tam se předávají putovní poháry, které se předávají už 9. rokem. Závody jsou u konce a tady jsou výsledky. V dětské kategorii mladších i starších hasičů zvítězili Plaňany. V ženské kategorii na nejvyšší stupínek vystoupili domácí Lžovice a v kategorii mužů si prvenství odnesli muži Plaňany A, kteří o pouhou vteřinu porazili domácí tým. Sezóna závodů v požárním sportu je v plném proudu. A kamera magazínu Hasiči nemůže u toho rozhodně chybět. Teď jsme právě na jedněch takových závodech. Co to je za závody? Jedná se o putovní pohár pana ředitele Topostopu SRO. Je to 12. ročník a můžete zde vidět přípravky, mladší žáci a starší žáci. Útok probíhá podle pravidel požárního sportu. Když jsme u toho, přípravky, od kdy se začíná s takhle malými dětmi? No, můžu říct, že tady máme děti už od 4 let. Jak se prakticky s nima začíná? Čím se začne? Začíná se s těma základama, vůbec poskytnutí první pomoci, aby děti uměly a znaly telefonní čísla. Je to taková spíš hra, škola hrou. A s tím sportem jako takovým, kdy je nejlepší začít? Kdy je nejlepší začít běhat, seznamovat se s hadicema, všechno propojovat? Tak každopádně už ty malé děti se učí i s těma hadicema, sice s menšíma, s kratšíma, ale určitě od toho malého věku, ale může se začít kdykoliv.
A co strojník? Důležitá funkce, ten musí být určitě starší, tam to bude nějaká věková hranice, jak to mají? U starších žáků si běhají samozřejmě starší, ale u přípravky a u mladších žáků jsou dospělí. Když se sejdou už ti starší, sejdou se na tréninku. Za prvé, jak často trénují? V našem kroužku se trénuje jednou týdně, maximálně dvakrát a většinou potom o víkendech se jezdí na závody. Teď je sezóna, hodně se jezdí. Kolik toho odběháte? Tak záleží samozřejmě, jak se nám to všechno potká, protože spoustu závodů je v okolí, spoustu postupových závodů máme my jako Česká hasičská jednota. Kolik dětí k vám vůbec do kroužků chodí tady v Přelouči? No, máme 47 dětí v současné době. Samozřejmě bychom přibrali i další děcka, ale v současné době prostě kapacita vedoucích není tak velká a je to omezený. Když začnete s těmi malými dětmi, jak dlouho to vůbec trvá, než jste schopni předvést požární útok s nimi tak, jak má vypadat? Je to na jednu sezónu? Určitě ne, ty děcka jsou šikovný a není to zas tak těžký, protože ten požární sport není těžký, takže záleží na každém dítěti, jak se k tomu postaví. Co tábor? Vyrážíte pravidelně s dětmi na tábor a tam je to asi hodně intenzivní potom. Tak váš magazín byl v loňském roce se podívat na soustředění hasičů našeho kroužku. Letos jedeme zase na zdraz. Až váš kroužek bude v létě na zdrazi, můžeme zase s kamerou magazínu se předpodívat, co děláte hezkého? Rádi vás určitě uvidíme, protože pro děti máme připravený zase krásný program jako každý rok. A já se těším a my s kamerou na zdraz určitě vyrazíme a vám to určitě dáme vědět. S výbušninami hasiči primárně do styku příliš nepřicházejí, ale ve chvíli, kdy jsou na místě nějaké záležitosti, třeba i teroristického útoku, hasí se, tak je dobré, aby byli třeba sami chráněni a mohli zjistit, jestli je na místě nějaká výbušnina. Pojďme si představit tenhle unikátní přístroj. V čem je zajímavý? A co umí všechno? Toto je ultrastopový detektor výbušnin a je speciální v tom, že dokáže změřit ultrastopová množství. Ultrastopová množství jsou natolik malá množství, že zvládnou takzvanou sekundární kontaminaci, která spočívá v tom, že ve chvíli, kdy například já se dotknu výbušniny a poté se dotknu nějakého místa na stole, přijde někdo další, toho místa se dotkne, tak my jsme s jeho rukou schopni tuto výbušninu detekovat tímto přístrojem. Proto je ten přístroj výborný v tom, že nám umožní identifikovat a nalézt výbušninu, aniž bychom museli vůbec s tou výbušninou přijít přímo do kontaktu a riskovali tím její iniciaci, což my jakožto hasiči, kteří nejsou odborníci na výbušniny, bychom s nima vůbec do styku přicházet neměli. To znamená, vemuji to tak, tak tenhle přístroj by teďka byl schopný zjistit, jestli já jsem se dotknul nějaké výbušniny? Ano, můžeme si to předvést. To by mě zajímalo. Používáte na to tyto stěrové štítky. A ku příkladu ve chvilce, kdy já chci vyšetřit, jestli jsem nepřišel do kontaktu s výbušninou, tak samozřejmě v první řadě vám vyšetřím ruce, protože těma se nejčastěji dotýkáte. Ale jsou i další styčné plochy, na kterých může sekundární kontaminace ulpít. Zkusíme to s rukou. Příliš fikaný terorista. Tímto způsobem si nabereme vzorek, můžeme i z různých míst. Například, když tady máme hodinky, jsou velmi častým kontaminantem. A dále štítek vložíme do přístroje. Přístroj detekuje přítomnost štítku a začne sám analýzu. Počkáme několik vteřin. A v tuto chvíli už známe výsledek. Nepřišel jste do toho kontaktu s žádnou výbušninou. Gratuluji. Jo, děkuju. Tak je to dobrý. Jsem čistý. Tak to byla bleskovka. To trvalo opravdu jenom pár vteřin. Ano, tyto přístroje se dělají na to, aby jsme byli schopni například při ochraně bodu vstupu do nějaké budovy, tak jsme schopni procházející lidi monitorovat.